Tak ta samotná myšlenka od fotbalové federace, co se týče náboru, je skvělá. Dnešní účast to jen potvrdila, přes 150 dětí se tady na 10 stanovištích celkem pravidelně vydovádí, vyblbne, jsou v pohybu, takže si myslím, že ten samotný základ toho smyslu bude naplněn. Na závěr věřím, že děti ocení odměny a vyjádří nám svým, dejme tomu pokřikem, celkovou spokojenost s dnešním dopolednem stráveným v pohybu. Hey there.